Lavi střílit. A teď teda stáčeš. Jo. A za ním jsou ganti. Ale pozor, a tady bude souboj. Ještě. Tam je souboj s náma. My tam máme ten gumák, to je dobrý. No, ten foil a do toho, ale je to no, tak A vám zase ten předevší večírek neprostěl. Na pohodu! Jo, na pohodu, jo. To je kopnutí do mrtvoly! Daňkové v cíli! Daňkové v cíli! A teď to prosím, že ten, a dvě si je. Jo, a dvě si je.